První den byl takový na nějakou aktivaci zaměřený, aby se kluci trošku probrali po dovolený. A tím vlastně bude daný i ten první týden, kdy je chceme postupně dostat do nějakého procesu, do nějakého zápřahu a od příštího týdne, aby jsme už začali. Budeme tak rozdělený pořád, protože je to jednodušší a můžeme se tam pak zaměřit víc na ty individuální potřeby těch hráčů jednotlivých. A začalo se jednoduše rozcvičkou, nějakou aktivací, potom se kluci přesouvali do posilovny a z posilovny se šlo na krátkou kondici. Takhle vlastně v tomhle tom duchu pojedeme, jak už jsem říkal, celý ten týden. Spousta kluků už si chtělo začít dřív, aby nebyli v takovém šoku, takže kdo nebyl na dovolený, tak už buď to chodil sem, anebo jsem jim posílal nějaký plány, který jsme vytvořili v rámci toho, aby ten přechod nebyl tak brutální.